Ahoj, tady váš Lukáš, dneska po dlouhé době zase ze serveru Network a vedle mě není Maty, protože jsme nahrávali, čau prase, a pomalu se nám to nepodařilo. Toto je po třetí, jo, Maty pozdrav. No, je to po třetí, protože poprvé to přestal nahrávat on, po druhé tady někdo vyjel, no to je jedno. A teď to už je třetí. A pokud vidíte, jsem v mé farmě, tu jsem postavil mezi tím, co jsme se neviděli v našich videích. Jo, a omlouváme se na tady toto, jsme nenahrávali teďka. Jo, dlouho nás to mrzí. No a toto je farma na brambory. Co chtěl říct? Že mám bugy. No to je jasné. To je farma na brambory, mrkve a pšeničku. A Maty to viděl a teďka vám ukážu důl, do kterého Maty nesmí. Diamanty! Ty jsi našel diamanty? Ano! Tak diamanty! Hlavně vykopej forčnem. A jo, však mám Fortune 3. Kolik z toho vypadne dia? No a já vám ukážu ten důl, do kterého Maty nesmí, protože by tam dělal v vozovkách bordel. 6 diamantů vypadlo 14. To jde. Ale jo. Oh my god. Ej, to tady zničil. Jaká gáča. Někdo v tom dole řádil. To je jedno. A co bychom dneska pro vás nic nemáme připraveného, jenom toto. Tak tahni. Tak tady je cedula zaměstnanci dolů. Já jsem vedoucí dolů. No jo. Nějaké železo nevykopané, protože se mi nechce. Jinak tady bylo, myslím, že moc diamantů zase bugy. No, tady bylo hodně diamantů, měl jsem z toho, myslím, že 16, myslím. A myslím, že 2 nebo 3 bloky emeraldu. Tady byl náš spawner. To jsem ještě neprozkoumal, tak můžeme jít. Ne. Dáme si survival. A našli jsme právě zase emeraldy, zlato. Na mě se zapomnělo, že? No, že a tady skeleton po mně vyjel, 2 skeletoni pavouček. Ach jo. A kam ti tam míří? Ještě, že to nevidíš. Já bych vyklidnil, možná. No však oni jsou už mrtví. Tak na tu stranu půjdeme pak. Akorát by mě zajímalo, kdyby jsme mohli udělat nějaký ten vlak. Ach jo. Nebo nemusíme. Myslím, že to je tak rozvětvené. Tak vykopeme to zlato. Hej, já nemám ani torči. A vykopeme ty emeraldy. No. Jo. Z jednoho bloku padly 4, magické číslo. No. A co z druhého? Tam byl jenom jeden blok. To je po jednom bloku. Ne, tak ty říkáš, že jich tam máš. Ej, želejzo. No, láva, tak tam radši nepůjdeme. Ej, já jsem si sebou ani nevzal dřevo. Ach jo. Maty, tak si vykop cobblestone. Co? Jaká cobblestone? No tak kde jsi, ale? Dole. A na co dřevo? Na kartě. A pokud právě vidíte, našli jsme další velikánskou místnost. Tam chci. Nevím. A nebudu dělat bordel. No pojď sem, pavoučku, no, ano, dám si tě na jednu ranu. A já tam nemůžu. Zatím ne. Pavouk jo a já ne, co je nefér, jako. Tak pavouci se tam narodí. Já chci taky. No tak si počkej až tě. Omega zase rokle. Hej, tady byly bugle dia. Tak zás. Toto mě nebaví, ty rokle už. A i tady byl opravdový redstone. Zase železo. Aj. Maty, mám brát to železo. Jo, nikdy nevíš. No. A teď byl velký bug. No ne bug, spíš lak. No. Těch je tu dost. Mám brát aj želízo, teda ne, želízo jsem se už ptal, uhlí.
Třeba. Ale uhlí ho mám. A mně už dochází torčky, takže bych měl nakopat uhlí. A já nemám torčky. Já nemám s tím pivo. No to stačí, ten Fortune je Já dobrý. jsem úrovní 10, ty. Tak ukáž 20, tak to jo, 22. Snad mě nesmete nějaká příšera. A bych měl jít o jeden blok nahoru. To No bych a jsou tu dia. Jo. Také bugnuté, to bych nemohl. Ne, to jsou reál. A. Takže, Kolik jich tam je? já nevím. To se mi Já to nelíbí, odkopu. jablíčka. Já bych nemohl, kdyby to bylo opravdu lag. Protože tady jsou vcelku dočasné a velké lagy. Tak to je to prčic, já se lekl. Tam Čeho? bukl creeper. Jej, ty vole, kolik creeperů. OMG. Jo, hodně ne. No, že tam byli 3, jeden on bouchl. Tam je snad spawner. Mně to by bylo kruté. Na creepery není v Minecraftu, myslím. Já vím, ale jako když máš tu menu, tak tam ho najdeš. Ale no v singlu. Jo. Takže máme tu 1, 2, 3, 4, 4. 6 diamantů. Teď až to jdu vykopat, tak kolik padne? Z jednoho vypadlo Já nechci ten board. No tak jo, když tam železo. 2, Fuj. 3. To padá po jednom. Co? Co padá po jednom? A 8 dia. No to si beru, to se mi líbí. Ještě kdyby něco, tak tady mám nějaký ten shop, tak můžete navštívit. Mám tam diabloky a tady. Jo, Maty má nový shop. Eh. Z Ostníku. Maty Kolik má, ještě minut máme? nevím, Maty, jak, máš nějaký warp na ten shop? Jo, dáš do popisu. Když tak. Když tak? No. Ty jsi svině. Ne, dám to tam. A ty torku. Moc taká svíně nejsem. Jo, pokud se na toto dívá ten... Teďka jsem zapomněl jeho jméno, ale... Pokud se na toto díváš, malý kdo si, tak pokud se ti tyhle ty videa nelíbí, tak to nekomentuj, protože... Jako já... Malý gnus, Mickey, Ano, Mickey. Mickey, pokud se na to- malý gnus. To je Nebo tak. jedno, pokud se na toto dívá, tak ať toto nekomentuje sprostě, protože ty jeho videa jako, sakra, z Minecraftu jsou taky nic moc. Ale nejlepší je fetamet. No to jo, ale to má nějaké plusy, ale pokud se ti to nelíbí, tak to nekomentuj prostě. Jo? No jestli to Oni komentuješ, můžu odpovědět. no, to je jasné, kdyby to byl livestream, tak chápu. Hele, zombíčku, ahoj. Le, já to vzal do maso. Tudy nepůjdeme. Aha. Mě štve ta voda v těch jeskyních, to je otravné. Nás někdo... Mogu já to zvětšil ten proud. Jsou tu lagy. No, není. Pomoc, já nenašel nic. Mám našel štěrk. Zlato. A tam mám. To bude zase zlatá železa. No, kdybych tady něco měl. Tady nic není opravdu. V tom tvém dole. Ano, Slepá ulička. Fuck. máš pravdu. Ne, tu mám Jo, já. by to kejvku nebo něco takového. No, však já něco podobného jsem našel. A je to pěkně veliké. Dia. Už zase? Ano. Ty budeš dolník. Tebe za chvíli přiberu do mého dolu, možná. Ne. Nedělej ty zvuky. Máme 4 diamanty. 4. Redstone, toho jsem si ani nevšiml. Dáme si to. Jo, to je ten můj důl slavný. Ameriky máme. Mg, já snad chodím do kolečka. 3, Hele, emeraldy. Ty vole si vůbec nevšímám.
6 diamantů z toho padlo, ale to není moc. Už mám 6 emeraldů. Hej, tak neprovedeme výměnu. Ne, žádný change. Z nějaké ty money. Tak já mám 300, tak ne, nedám. Co ty to zase nebudeš utrácet? No, teďka ne. Pokusím se. Pokusíš, ale. Hm. Minule si to utratil hnedka. Ne, to už jsem omylem koupil, že Za to, tohle, myslel, že tam jako nebude, že už je to vykoupené, ale on tam byl. co to je houba? Teďka si nějak snažím vydělávat, že mám ten job. Tak ukáž, kolik mám já. Mám 63 000. To jsem si moc neviděl. Za to, co tady minuju. No, radši to zkontroluju. Aha, já už nemám ani job. Já taky myslím, že ne. No, já jsem neměl job. Mně se to ale vymazalo. Mně taky, to se vymazalo. Já budu. Diamanty, Maty. Miner, Ne, to byl bug. Ach jo. Hunter a... nevím. Woodcutter. A Builder. No jo, ta voda je. Jo! Už zase bug. Ne, já nemám bug. A já jsem ho měl. Když ta voda je otravná. Proč? Jo. A jo, Tak já plavu proti směru. proti směru a proč? Protože se chci dostat nahoru. Ne, nechceš. Ten je neschopný, ten nevyskočí ani blok. Tak, teď jsme to vykopat. Tady má. Takže, z prvního padlo jeden dia, Pamatujte si ještě na Ogiaško, díky. další dia. No, po každé po jednom, to se na to vykašlu. Kopeš vůbec forčnem. Ano. A 391 000. Ty jsi ale. Darebák. No. Ty jsi. Ne, zlotník. Ty Jo. rybáku. A ty fikostěk. OMG, Zombiga Creeper. Ježiši, já tady místo točky položím páčku. Ahoj Creepříku, co tam děláš tak dole? Sám, no co čučíš? Omega snad ani buk. Buk. Dobré. On je vedle mě. Jak se tam dostal? Movum. No jo, tam byla díra. Já ty dia. Já snad ne. Omega bugnutý štěrk. Ne, to spadne na mě. Znáte tu novou písničku? Co? Už musíme končit, Maty. Přesáli jsme 15 minut v uvozovkách. 15 minutek. No a já zrovna těžu. Tak ale musíme to ukončit, YouTube mi to možná nedovolí ani. Máme šokivku. Ne, to není. Jo. Tak já si, Ale je to osvícené. já se těším u dalšího videa i za Matyho. A zrovna jsme nenašli diamanty. A těším se u dalšího videa. Čau.